Ale teď vydají všechny. Já bych tam dal ještě nějaké pojistné. To bylo ale hnusné, jako na to, že to nahrávám, to bylo hnusné. Ještě budou muset prodlužku přijat. To žáry navařit. To žáry navařit, no to... Takže to pomalu skákat, jo? Ježiš, ale... Nechci ukáž, co to je. Ty Macko, on to křupe nějak, ale... Aspoň na týden to je. Jo. Já jsem zač. Skákej, neboj. Je čálko, Přidej trošku. Jdeme tam na ty trampolíny. Ne! Jo, Přidej. já ti dám přijde. Pořádně se odráz, jdem. Neboj se, jdem, pojď. Jsi úplně mimo, Macku. Jdeš mimo trasu. Zkus se otočit. Musí skákat asi na středu, paní prvé říkala. Je těžko, když je nedělat, že? Představ si, že je středa. Jak jemně, pestičkama jenom tak, aby se náhodou neuspínila. Odraz se a pojď. Decentně, jo. Zkus udělat kotoul. Bacha na nechtičky. Bacha na nechtičky, jo. Máte nějaký návod na kotoul? Zakloní hlavu a zakopnout. Zakloň hlavu a zakopni nohy, slyšela jste? Trošku jenom. A dopadni zpátky na nohy, ale na hlavu. No a teď můžeš. Ne, já to nechci. No, nejdeš do toho? Ne. Jo. Matko, aspoň náznak, jo, pojď. Aspoň náznak. No, jakože přistaneš na zádech, neboj. No, víš, pojď. Předkopni nohy před sebe. Tady nemáš kam spadnout. A nebo dopředu zkus aspoň. Ty hlavu pak vyřezem z té gumy. Dozadu. Jo, jde to. Fakt, slyšíš to? Neboj, pojď. Pojď, dostaneš zmrzlinu za to. Jo. To, co vyzvracíš, ti zpátky koupíme. Jak se jmenovalo to, ten černoušek, nebo to, se zmrzlinou? Pomyslí na Puškina a dbaž se.